Tak se tady podíváme na dámské volnočasové tenisky od značky Nike. Tak, jak tady můžeme vidět, jedná se o kotníkovou verzi těchto bot. Výrobce zde zvolil tento černo-bílý design, který tedy vypadá opravdu velmi skvěle. Boty jsou vyrobeny z materiálu polyesteru a textilu. Mají také velmi specifickou podrážku, když se tady podíváme. Tato podrážka opravdu poskytne optimální přilnavost na pevném povrchu. Svršek bot je vyroben z prodyšné síťoviny, kterou si tedy i hned představíme, která tedy zajistí skvělé a příjemné klima po celou dobu nošení. Mezi podešev EVA spolehlivě bude tlumit každý váš krok. Jinak tedy, co se týče doplňků, tak se tedy pojďme na botech ukázat. Zde v tomto místě vidíme tedy toto velmi stylové logo Swoosh od značky Nike, které tedy doprovází boty i na druhé části. Jinak zde můžeme vidět, že tato část na druhé straně je zbarvená spíše do tmavě hnědé. Vypadá to opravdu zajímavě. Dále tedy si můžeme všimnout ještě zde na vrchní části jazyka klasické logo Nike s nápisem a jinak tedy klasická síťovina, skvěle prodyšná, zabraňuje tak pocení. Jinak tedy nebudeme video dále zdržovat a pojďme si tenisky pořádně prohlédnout.